Tak pojď. Ultrical German Drawdown Complication 25 points. 3. Fajn. Můžem? 10. 5, 4, 3, 2, 1, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 8, 9, 10, minuta 20. 1, 2, 3, 4, 5, minuta 55. Pojď. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2 minuty 35. 20, 3 minuty 5 sekund. Pojď za mnou teďka, dělej, poslední 10. Hop. 1, skvělý. Pojď, držte. Pojď, dělej. 2, skvělý, 3 minuty 25. Pojď, dělej, šlápni do toho. Hop. Máme 3, super, pojď hned další. To je ono. Hop. Jeď. 4, skvělý. Pojď, 3 minuty 40. Dělej. Máme 5. Pojď, zaberme další, posledních 5, dělej. Hop. To je ono. 6, nabíjej si pořádně, dělej. Pojď. Dělej, hop. To je ono. 7, poslední 3, 4 minuty, dělej. Hop. Pojď, dělej.
To je ono. 8. A pojď hned, poslední 2. Poslední 2. Hop, pojď hned. 9, skvělý. Poslední, dělej, 4 minuty 15. Hop, dělej, hop. To je ono. Máme všechno, vypínám, jo?